Takže čau, já vás vítám u mého prvního let's playe na hru NHL 09, která je předlaná díky borcům z European Hockey Addons na NHL 15. A rozhodl jsem se, že budu hrát za PSG Zlín. Říkal jsem si, že bych si mohl zahrát i proti Kometě Brno, ale to už mám, jak se říká, pokrk, takže jsem zvolil možnost, že si zahraju, dá se říct, československé hokejové derby mezi dvěmi spřátelenými kluby, jelikož je tady vedle české extraligy i slovenská extraliga, kterou sem tvůrci přidali, což je velice dobrý počin, tak si zahraju proti Dukle Trenčín. Modré dresy proti bílým dresům, duklácké alternativní dresy, velice povedené. Zlín má tady modré dresy z minulé sezóny, doufejme, že tvůrci ještě dokážou vydat aktuální dresy, ale i tak je to skvělý počin. Bílých dresů se tu nedočkáme tuto chvíli. Škoda, já bych si v nich určitě zahrál. Takže. Obtížnost obtížná. Pravidla mezinárodní. Já vám pokusím celý tady tento zápas nějakým způsobem okomentovat. Snad se nám to bude alespoň trochu líbit. Co se týče tady těchto pečů od borců z European Hockey Addons, můžu říct, že díky nim se stalo NHL 09 tak trošičku nadčasovou hrou, jelikož jde vidět, že i díky, že hlavně díky těmto pečům se stala i v roce 2015 dobře hratelnou hrou. Na to, že je tedy stará 6 let. A co se týče různých soupisek, dresů a tak dál, vlastně všechno aktuální. Maximálně z minulé sezóny, což si myslím, že je velice dobré. Můžeme se pustit do zápasu, ale ještě předtím bych si měl nastavit. Ukázali jména hráče, Zlín bude zrovna hudu a můžeme se do toho pustit. Takže Zlín začíná úvodním náporem. Petr Čánek, kapitán Zlína pálí a první těžký zákrok pro Konráda. Jiří Marušák naznačil, pálí pěkně od modré. Svoboda, posila z Komety Brno. Žižka, znovu jako Svoboda. Zlín začíná velkým náporem, Roman Vlach, ale to se mu nepovedlo. Všem Dukla nedokázala vyhodit kotouč ze svého pásma. A bude se vylučovat na straně HC Dukly Trenčín, půjde ven Luka Markovič, 2 minuty zachování v čase 2.16. Má tedy PSG Zlín první přeslovou hru. Tak já jsem tam moc toho hákování neviděl, ale rozhodčí byl jiného názoru. Dopádně domáci mají slušnou možnost v tomto přátelském utkání otevřít skóre. Jiří Marušák přestřeluje vysoko branku a Dukla se osvobozuje. Vaculin hazuje kotouč, spěchá za ním. A ten byl první Tomáš Žižka jako Svoboda, už je v útočném pásmu Dukly Trenčín. Leška, nedostal se ke střele, ještě dorážka, Konrád chytá. Perfektní zákrok slovenského golmana. Přidočka PSG Zlín. Víte, že hráči jsou v dobré náladě, jedná se o přátelské utkání. Jsem to tukrát zmiňoval. A taky přípravný zápas, který pro vás natočím. Bedřich Keller. Andřej Veselý, výborný Konrád, ještě Keller. Konrád znovu zasahuje. Dukla Trenčín, několikanásobný mistr Slovenska, který v posledních několika letech nezažívá zrovna své nejhvězdnější období v historii. Naposledy získali Dukla Trenčín titul v roce 2004, stejně jako Zlín v české extralize, který ještě dokázal o 10 let později. Jedna pohár také nad hlavu. Dukla vyhrála i v roce 92, mám tušení, mistrovství v československou extraligu. A hnedka potom první ročník samostatné slovenské extraligy, takže rozhodně klub ne zrovna chudou historii, jak bych to řekl. A teď se Dukla už ubránila té přesilovce PSG a může také něco vymyslet. Tady je Jakub Sedláček. Jakub Sedláček, samozřejmě Jakub Sedláček chytá za Dynamo Riga, to byl Pavel Sedláček. Taky zlínský odchovanec, ale útočník. Anderson pouze nahazuje, Dukla se zatím nemůže dostat vůbec do tempa, Zlín předvádí kvalitnější hru, Filip Čech ve velké šanci, těsně vedle.
kdy bude Pavlikovský. Kál mu tam se snažil zblokovat tu střelu, ale on netrefil ani branku. Filip Čech, Pavel Sedláček, Filip Čech, víkendová rána, výborný Konrad Husák. Robert Petrovický, který má zkušenosti z české extraligy, tady Robert Říčka, teď už Jiří Ondráček. Ondráček to zkouší a dává gól. Jiří Ondráček otevírá skóre, v čase 11.43. Robert Říčka si připisuje první asistenci v tomto zápase. Nádherná rána do pravého horního rohu. Konrad neměl žádnou naději. PSG Zlín, HC Dukla Trenčín 1-0. Dukla se zatím nemůže dostat vůbec do tempa. Zlín ukazuje roli favorita v tomto zápase. Výborný Libor Kašík. To podržel svůj klub Petr Holík. Povedlo, Petrovický tvrdě sražen Urbancem, který pálí, Konrad chytá, Božník. Ale udělal to absolutně špatně, Holík jede úplně sám, Konrad vystěl jeho úmysly. Ten Maska Slovan Bratislava, tedy bývalý brankář HC Slovan Bratislava, dneska slouží Dukle Trenčín. Tím chytá velice úspěšně Němec. Došel ke zkušený obránce, tohle si pohlídal Jakub Svoboda, Petr Čajánek. Vidíte, i přesto, že hraju na obtížnou, tak mám, dejme tomu, rozhodně více šancí než můj soupeř, ale i přesto je to stále lepší než to původní NHL-ko, když jste po 15 minutách vedli 5-0, tak už vás to jaksi nebavilo. Tady trošku ty tvůrci tu obtížnost upravili, aby to bylo opravdu vyrovnanější. Teďka Libor Kašík musí zasahovat, tady Ondřej Veselý, nemá moc rychle brusle dneska, Petr Čajánek netrefil branku, to co dražají do středního pásma, kde je Němec, ten pouze nahodil, Dukla jde střídat, Martin Matějček, Ondřej Veselý, Keller, že v pásmu co vymyslí, tady je Petr Leška, ten pálí, Konrad chytá, nebezpečný závar, Němec, Oldřich Horák ho neobere o kotouč, Libor Kašík, tohle to byla nepřesná nahrávka, pouze do boční síťky, půl minuty do konce první třetiny, ještě poslední útok Zlína, Ondřej Veselý to zkouší, Konrad chytá, ještě Leška doráží, těsně vedle, obrovská šance PSG Zlín na konci první třetiny nevyužitá, po první části domácí vedou 1-0, podívejte se na střely 21-4, opravdu ono je to, ten NHL má tu nevýhodu, že i ta obtížná obtížnost při těchto modifikacích se opravdu pro mnohé hráče, kteří jsou zkušení, hrajou dlouho NHL, stává prakticky obtížností snadno, tudíž není se tak bavit, ale jak říkám, díky tady těmto vylepšením ta hra má určitě kvalitu, takže teda, že to přestali dělat na počítač THK, ale Žižka, Roman Vlach, Pečánek, kapitán PSG Zlín, se neprobíl až ke střele, Milichárek, Vaculin, bude se vylučovat na straně domácích, Dukla Trenčín má teďka ponechanou výhodu, výborný Kašík, Jakub Svoboda, menší trest, za hru vysokou holí, se podíváme. Ano, jasná vysoká vůl Jakuba Svobody. Slav Lach se rozčiluje, stejně jako jeho svěřenec, ale nemá důvod. To byl jasný faul, možná má důvod rozčilovat se na tomu Svobodu, protože toto jsou zbytečné fauly. Co osvobozuje Jirka Maruša, vyhazuje přes všechny čáry, tady bude první hráč, Dukly Trenčín, Husák. Pěkně našel Pavlikovského, který čeká na se spoluhráče do pásma. Markovič, velká šance Markoviče. Minul. Teď měl Kašík velké štěstí. Ondřej Veselý to zkusí v oslabení. Nahodil kotouč na Konráda, ten raději zanechal. Protože jsem v rankoviště Ondřej Veselý, odchovanec PSG Zlín, který si vyzkoušel angažmá v Mountfieldu České Budějovice. Také v Kometě Brno. Potom se vrátil do rodného Zlína a vyhrál tady titul. Už druhý ve své kariéře za Zlín. Hrál i za Vsetín, kde také získal nějaký ten titul. Takže má bohaté zkušenosti s extraligou, Libor Kašík chytá,
Dobré říčka vyhazuje přes všechny čáry, ne, tak Anderson zachytil jeho úmysl Lipták. Lipták velké šanci, výborný obranný zákrok, ještě Lipták. Libor Kašík chytá velká šance, Petrovický. Vaculin nedává gól a Žižka radě vyhazuje přes všechny čáry. Tak teď měla Dukla obrovské možnosti vyrovnat. Ale tohle se jí nepovedlo, zakázané uvolnění. Libor Kašík teďka ukázal svou kvalitu, podržel PSG nad vodou. Na golovém náskoku. Zde se před brankou slovenského týmu. Nyní vyhrává hazování, Marušák pálí, ještě veselý doráží Marušák. Skvělý Konrád. Nikula. Nikula nabral velkou rychlost, tady je únik. Libor Kašík chytá. Pavlikovský, Melichárek, teďka Dukla kombinuje, Petrleška mu padá do střely obětavě. Zabránil nebezpečné ráně, která byla určitě jedovatá. Marušák teďka ztratil kotouč, ubral u vlastní brány, to je chyba, Dukla má velký tlak, Hudec. Veška veselý, Veška. Svoboda, Jakub Svoboda pálí, výborný zákrok, betonem to vytáhl Konrad. Ven, tady offside. Ještě převedu v posledních minutách slušné zákroky, Dukla se dostává trochu do tempa, přeci jenom ta přesilovka jí pomohla. Se trošku vysílil, ale byly další formace PSG, Okál, Urbanec, Řezníček, Sedláček a Filip Čech. Ale Sedláček už zabránou. Hledal Okála, to se mi povedlo. Filip Čech. Okál, Čech, pálí Konrád, výborný zákrok lapačkou. Pěkná kombinace, Okál si s Čechem vyměnili kotouč a byla to nebezpečná šance. Vidíte, že fanoušci se baví, dnešní zápas a velice slušnou návštěvu. Oba fanouškovské tábory se metají svou vzájemnou nákloností. To bylo vstaj, ve kterém se ocitl Petr Holík. Prohrává teďka v hazování. Mravík. Mikula pálí, ještě výborný Kašík, ještě se snažil Mikula dorážet. Kašík však sebral tuto možnost, Robert Říčka posila z AZ Havířov. Ztratila kotouč. Výborný Řezníček, tvrdý obránce, Robert Říčka znovu kotouče, ale nakonec se k němu ještě dostává zpátky, tady je pěkná akce, Jiří Ondráček to zkouší, backendový zakončení, Konrád chytá. Tu Svoboda, jak jsem říkal, již jednou posila z Komety Brno, která přišla do Zlína v průběhu sezóny. A na rozdíl od Antonína Honieska, který šel také do Komety v průběhu sezóny. Saku Svoboda hnedka zabydlel v sestavě Zlína tak, že začal rychle bodovat. Honieskou trval trochu díl. A teď se nám Honiesek nějak rozjel v posledních kolech. Což je mi absolutně jedno. Horák, Okál. Okál to stihne jako první kotouče. Tady je Sedláček, není, nakonec Němec zachytl nahrávku Okála a bude se vylučovat Adrian Palák. Nedovolené braní, tak se na to podíváme, no. Byl tam určitý kontakt, dejme tomu. Rdukli Trenčín není spokojený s výrokem sudího, podívejte se. Ale nic mu nenadělá, Zlín hraje další přesilovou hru v tomto utkání. Narušá, to zkouší Svoboda, velká šance. Konrád mu vychytal gólovou příležitost. Libor Kašík dneska nepustil ani jeden gól. Dějte se, bohužel nebyla fotka Libora Kašíka, to nevadí. Se ještě vypiluje Ondřej Veselý. Holík. Petr Holík to ještě zkusí. Ještě Veselý. Konrád neuvěřitelně zasahuje. 4 sekundy do konce druhé třetiny. Stále přivádí velice dobré výkony. Libor Kašík, podívejte se. Opravdu se mu ta tvář podobá, tvůrci si pohráli i s tvářemi hráčů, velice dobrý peč. Ještě poslední rána od Cicho hrák od Modré, to už je vše, co jsme viděli v druhé třetině. Vín stále drží hubený náskok nad Duklou Trenčín 1-0. Hra se trošku vyrovnala, Dukla se dostala do velkých šancí, ale Libor Kašík odolává. Šancím. Západoslovenského týmu. Třetí třetina Zlín vstupuje přesilovkou do této části hry.
Když může rychle navýšit svůj náskok, Němec. Zopasová to touť za bránku Kašíka, tady je Leška s Žižkou, Petr Čajánek. Svoboda, který hraje v první formaci s Čánkem a s Leškou teď. Nabízel kotoč kapitánovi PSG Zlín. Trojnásobnému mistru světa. Ale ten nezakončil. Přeslovka zřejmě končí bez úspěchu. No a pak Dukla může něco zkusit a tady jako Svoboda vždy úplně sám, ale nemá bohužel rychlost. Ještě Svoboda to zkouší, udělá Kličku, gól! Jakub Svoboda zvyšuje na 2-0. Po krásné individuální akci asistence Petr Čajánek. Svoboda zamíchal s kotoučem, naznačil ránu a Konrád byl bez šance. Tohleto Dukla hodně podcenila, pěkná nahrávka. Přes šíří hřiště. Přes délku hřiště. Dobrou čáru na Svobodu, který už se s tím poradil jako zkušený mazák. Kašík musí do střehu, Ondráček. Petr Holík, pěkná Ondráčková zadovka, Petr Holík to zkouší, výborný Konrád. Říčka, ještě Ondráček, velká šance, Ondráček. Konrád, Bagir, Novajovský. Jde znovu Bagir, ale nedokázal dobře rozehrát. Holík, Řezníček. Řezníček to zkouší, Konrád, neuvěřitelný zákrok, ale Jiří Ondráček doráží. Je to jeho druhý gol v zápase, ale Konrád převedl skvělý zákrok. Jako motýl. Ano, styl motýlek. Tam skočil po té střele jako lev, ale vyrazil ho pouze ten kotouč před Jiří Ondráčka, který přidává druhou branku v zápase. Zlín vede už 3-0. Jasně drží otěže zápasu ve svých rukou. Zdá se, že mu nic nemůže překazit vítězství. Ale pozor, ještě je tu. Dukla, velká šance. Dubček. No, to bylo možná hákování, ale rozhodčí to nechal být. Dubka také offside. Dneska nastupuje v bílých, historických nebo alternativních dresech. To se určitě hodně povedli. I Zlín má bílé dresy pro tuto sezónu, které se však setkali s nevolí většiny fanoušků. Moravského klubu. Já kdybych mohl mluvit za sebe, mně se ty bílé dresy, než bych byl nějakým zastáncem, samozřejmě to ne, ale zdali se mi zase tak špatné. Samozřejmě to proti zlínské tradici, žluto-modré dresy, ale kdyby byly použity na nějaké výjimečné utkání, například nějakým podtextem charitativním, nebo kdyby nějak měl přinést růžové dresy, bych to bral samozřejmě, ale letos se zřejmě vedení Zlína nepovedlo. To Dukla hraje teďka v bílých dresech a má velké šance. Kašík teďka odolával. Hudbanec, Libor Řezníček, Mráček, Holík. Škoda, že v této hře ty bílé dresy nejsou. Nejenom bílé dresy, žluté i modré dresy, prostě i dresy všech extraligových týmů z této sezóny. Zatím pouze aktualizovaná Olomouc a Mladá Boleslav. Teda minulý let v extraligu nehráli, v roce. Takže kluci musí vytvořit nové dresy a teď velká šance pro Duklu Trenčín. Kašík chytá. Tak bude to zakázané uvolnění nebo ne? Nakonec ne, Husák to chytil do Dukula. Jde Mravík. Pavel Sedláček, tak teďka Dukla šla střídat trošku nepochopitelně. Ještě Sedláček! Zkoušel nabízet do Kalovi, ten promáchl v pěkné příležitosti. Robert Petrovický, zkušený mazák. Rána byla stečovaná nad Melichárek, Markovič, Maculin, Žižka, tady je Roman Vlach, který má stejné čísla jako Petr Čánek, no je to chyba. Ta se vloudila tvůrcům, ale nevadí, to se dá všechno změnit v editoru. Velká šance, no šance střela z úhlu, Libor Kašík si s ní s přehledem poradil. Ano, je to Libor. Podobizna. Ta podoba tváře je naprosto zřejmá. Bagin, ale Dukla nedokázala teďka vykombinovat tuto
akci do zdárného konce, veselý. Bedřík Keller, pěkná přečíslení, pěkné přečíslení Petr Leška, ale možná, že to přehnal s tou klíčkovanou, mohl netka zakončit z první. Poslední minuta, třetí třetiny a už i zápasu zřejmě, protože Dukla zřejmě nedokáže střelit za minutu tři branky, když si to nepovedlo za 59 minut celé hry. Novajovský. Takže i ta rychlost hráčů je tak upravená. A teď velká šance Vaculina, je to přeci jenom gól. Bohužel pro Libora Kašíka, dobře pro Duklu. Alespoň čestný zásah Vaculina, který propálil Libora Kašíka, ten neměl už nárok. Ten teďka trochu propadl v obrané pásmu. A Dukla se zasloužila, alespoň jednu branku v dnešním zápase, měla tam také šance, takže 40 sekund do konce zápasu, Dukla snížena 1-3, ale to už Zlínu nevezme. Zřejmě tu radost z té výhry, ještě Dukla odvalává golmana, tak přeci jen to zkouší. S prázdnou brankou, Petr Čajánek. Petr Čajánek jede sám proti prázdné brance a dává gól. Čajánek potvrzuje výhru PSG Zlín, kapitán týmu, 25 sekund před koncem poslední části. Tak to rozhoduje o tom, že Zlín se 100% jistotou odejde neporažen. Naopak Dukla Trenčín odjede na Slovensko, řekl by zklamaná, ale musí zapracovat na mnoha herních činnostech, pokud chce být hlavním adeptem na titul ve slovenské extralize. Momentálně králují Košice. Petleška, 10 sekund před koncem, ještě on zkouší něco vymyslet, pouze napal míč. Toto uč vedle brány. Nikola, poslední dvě vteřiny, to bude poslední střela na Kašíka, ještě dorážka, je tu konec. Zlín zvítězil 4-1. Byli jsme zajímavý duel. Zlín zasloženě zvítězil. Jsme na vyhlášení nejlepšího hráče utkání. Takže třetí hvězda Petr Čajánek, jedna branka, jedna asistence, dva body, účast na ledě plus dva. Jiří Ondráček, dvě branky. Dneska rozhodl prakticky vítězství on a první jako Svoboda, který střelil vítěznou branku, na jednu branku nahrál, získal dva body. To je ode mě dneska vše. Já se budu těšit na další možná let's play, pokud budete chtít nahrát další zápas. Můžu se domluvit, takže díky vám za zhlédnutí a mějte se, čau.